Daugavinč. Je ostřela, gól! Daugavinč vyrovnává, ale gól neplatí. Postavení útočícího hráče v brankovišti a gól nebude platit. Lotyši na střídačce to ještě nevědí. Antonín Jeřábek teď neuznává gól pro postavení útočícího hráče v brankovišti. A teď to zjistili také tribuny. No tak já jsem zvědavý na ten opakovaný záběr, kde stál hráč, který clonil. Ta střela se povedla, šla nahoru. Tady vidíme tu střelu, která přichází. No tak já myslím, že hráč v brankovišti nebyl. Důležité je, zda překážel Lalandovi v zákroku. Vůbec lehce stál v brankovišti jednou bruslí, ale hlavně lehce postrčil hůl, ale ano, podívej se na to ještě jednou. Tady to je normální souboj, který je vždycky na brankové čáře. Myslím, podle že tady... pravidel nesmí hráč v brankovišti překážet brankáři v zákroku, tečka. To jsou pravidla. A komise rozhodčích na to upozorňovala po stížnostech české výpravy a uznala chyby při postavení hráčů v brankovišti při dánském gólu na 3-2 a při švédském gólu v našem vzájemném zápase. Souhlasím s tebou, že při našem zápase tam byl hráč, který zamezil v posunu, tady nezamezil nikdo nikomu. Můžeme se bavit o tom, jestli překážel nebo ne. Gól neplatí.